Dobrý den, já vás vítám u mého nového videa a dneska to bude gameplay z FIFA 15. Jdeme na to a bude to můj turecký tým. Nebo turecký prostě tým s Emenikem a Musasouem. Mám dvě prohry, teď se docela nedaří, ale třeba to zlomíme v tomhletom zápase. Jdeme na něj. Tak jo, kdo proti nám dneska bude hrát? 62 soura, ale... Aj. Legenda. Legenda, to je druhý tým v historii mýho hraní FIFA, kdy stojím proti legendě. Jako souhru nemá, jo, ale ty hráče. No. To určitě bude umět. Jsem tak postavil random tým, jakoby nějak, tak jako si to si skládal náhodně a... No, už to začíná. Dechia, to musí dneska prostě tam bránit jako celkově. Jdeme na to. Belushi. Musasou. No jo, poradí si i s druhým. Ale Emenike. No, Hernán Crespo, legend, výborně kostřelný, upgradeovaná verze. To jsem vlastně dostal v tom, chyba, dořeknu to, až to dohraju nějak. Fuj, to jsem dostal v balíčku, vlastně jak se dostávaly ty free packy o velikonocích, těch 20, ne 25 let, co říkám, 6 let s Ultimate Teamem, myslím, že to je 6 let, no, to bylo výročí. To vlastně každý den se dostával nějaký balíček a to byl můj nejlepší hráč prostě, všichni dostávali aspoň třeba 87 rating třeba, jo, ale já dostanu prostě kostelný, jako jsem za to rád, jo, on stojí co asi 10 tisíc, možná už míň, ale prostě stojí docela hodně, ale jakože když jsem dostal takový dobrý balíčky, prostě nemohl se tam objevit nějaký jako lepší hráč. Lukas. Emenike. Ale Musaso tam byl držen. A to tak, dobrý. Co už jsem si říkal, co to mělo být, jako. Kabul udělal teď hrubku, že jo. A aspoň zachránil nějak. Belushi. Tajvo si to navede na levačku. Co to sakra... Tevez, no. Ne. Crespo, ne. No, tak dobrý. A už to projíždíme. Když se nedaří, tak se nedaří. No nevadí, no. Lukas, co vymyslí? Nic. Co to je ten Crespo? Ježišmarja! Co to má být? Co to je? Jako, po minutě. Není možný, on si projde můj celý tým, chápete to, já ne, jako. Hezky, ne, a zase mu to třeba přihráj. Já prostě... Já to nemám na tenhle zápas jako náladu. To je blbost. Se má souhru ten tým, ale prostě on to s ním umí, že jo. Lukas, Emenike, Belushi, Musaso, Emenike, no tak, takže prodávám můj tým a bude vymalováno, protože tohle fakt nejde, abych. Ne? Dobře. Pojď, ty trochu toho sprintu, Lukasi. Ježíš Maria, jak tě může Marcelo? A pojď, Musaso? No to snad. No, tak to napál! Co to bylo za střelu, Diego? A no, musíme to využívat, protože on prostě má jednu šanci a. No tak jako, co to je? Slabá obrana, by to chtěl koupit aspoň kompany, jo. Já to chápu. Musíte mi to říkat.
ale Emenike neprojde, že jo, i když je silové. Já, stě. Ta je Tajvo, pojď, no jo, no jo, ale víte co, ten Crespo, to je prostě legenda, no. Je to vidět. To je vtipné, to je vtip, co to je, jako, já se prostě můžu dostat ke střele. Vykombinování. No jasně. Co to sakra bylo za... Já to nechápu, tuhle hru, jako. No. Se chci snažit schopit prostě, ale to asi nejde proti tomuhle soupeři, nebo já nevím prostě. Musaso, pojď! Ne, Zabaleta není rychlejší. A kdo to tam dohání, sakra? To ty... To snad není možný! Ježiši Maria, ne. Ne, ne, já už nemůžu z téhle hry. Hlavně on tam snad dával výhodu, nic a prostě, když mi vezme míč. Co to je za hráče? Co to má bejt? Chápe, viděli jste, co zase prováděl ten Crespo? Nějaký blbosti, fakt absolutní. Nemám komu prostě přihrát. Pojď! No! Lukas! 1-2. Tam se to hezky odevřelo. On si mě tady školí, on si mě prostě školí, no. Holt lepší soupeř, ale já si to nebudu vzdávat tak snadno. Musaso. Tak, hezky. Diego z první. Ale jo, tam je totiž... Diego se snažil vyrovnat nějakou tou střelou. Spoza. A hele, koukejte na ně, jo. On zase jenom běží s ním. Já tady v té hře už... Já si prostě něco nedochází, si myslím. Tak já kdy budu jen běhat, ale... Je to na mě... Ne, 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 bacha, bacha, vlastně... Na mě to nemůže působit, já prostě jako si to o sobě myslím, že prostě proběhnu sprinty. No pojď. A proč? Finesí? No, už to říkám finesí, tyjo. Už taky. Fines shot. Hezky. Musaso, zase kávačka dolů. A jako tu long shot. A proč? Musíme to zlepšit tu hru. A ne, že mi zase... No, pojď, pojď. Jo, 2-2. Musaso na správném místě se zjevil. Je to tam. No. Výborně. Pojďme, hoši. Nádherně, Lukas. Zbavil se soupeřů. Ne, já jsem tam ti udělal kličku, ona... No, tak... Ne, ne, ne! Diego, musíš, já myslím, pomalej... Dobře! Pomalej, ale... Bystrej, chytrej, prostě. Co? Matuidi. Dole našel Van der Vila. To je docela rychlý hráč. Ještě si to... No, Marcel to vystihl. Tady by mohl být Matuidi, nebude, protože... Výborně, on to se to snaží všechno dávat na toho Crespa. Výborně, Lukas, tohle jsou fauly. Tohle jsou fauly, to mi rozhodčí neříkej, že ne. A koukejte, zase, hele, zase náběh. Takže končím s touhle hrou. Co to mělo být?
Co to mělo být za střelu? Jo, má výstřel, ale jako... Žádný tutovky okrem, jako prostě kromě tohohle Krespova. Co to je? Prostě legenda rozhodne celý zápas. No. Nevím, proč tam dal stopku, to by mě docela zajímalo, ale... Už tady to asi... Něco asi nedochází, hold, no. Říkám celou dobu. Dobrý. Jasně, a vdech já nic, prostě ty reflexy má na to, že jo. No. Jsem se už naštval, hoši. Teď už jsem se naštval. Lukas. Hauli. Ty jo, tak ale ty seš tak hodnej rozhodčí, ty seš tak hodnej prostě. Ty pískneš všechno, co vidíš, je to vidět prostě. No, hold ne, prostě já... On si vždycky přihraje na Krespa, hotovo, že jo. Dobře. Lukas potáhne, ne, potáhne, jo, za baleta, stihne, OK. Dobře, zase FIFA logika, dobrý. Zase, jdi tam radši Dechea. Už tady nebudu riskovat prostě nic. Ten Krespo mě tak štve, tyjo. Bude drahej jako hráč, tyjo. Pojď. Ne, prostě, já vám říkám celou dobu, že takhle to nefunguje. Princip, no jasně, že ne. No teď jo, zase z první napal to třeba z voleje. No to tam třeba spadne, že jo. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, fakt. Já si musím smát už sám sobě. No, ještě mohl dát třeba nůžky a dát to na 4-2. No. Fuj! Ještě jest to pan Dechy asi nerozmyslel a nedal to na to. Pojďme. A že by si třeba Emenike nabíhal, co? To asi on nezná. Zase si mě nějak... Dobře, pojď. Pojď. Emenike! Už to bylo blízko. Zároveň tak daleko. Tady snažím sice jen nakopávat, jo, jako... Ježiši Maria. To měl být za prý Lukas, ale jak to bylo blbá přihrávka. Tak, chápu. Všechno do útoku, já tady nemůžu řešit už teď. Prostě buď remíze bych bral aspoň, ale jako takový zadosti učinění. Jmeníke. Ale hoši, tam nikdo není, jestli to nechápeš, Jmeníke, tak si kup brejle, nebo já nevím. Viděl jsi tam snad někdo? Tajvo, musíš ho pohlídat, musíš prostě. Dobře. Jako, když přijde na sílu, tak Tajvo, no, co to bylo za přihrávku. Štěstí jsme si poradili jako na... zase jsem to zakřik. A je to tady zase Krespo, zase... No, tak jako to už si chtěl moc, ne? Ne, to řekl sám svěcený, ne. Prostě. Matuidi. Diego! A teď to přišlo na řadu. Stojí tam, on tam není. A on asi je ve vápně, no tak to tam hodně nakopnem. A je to na Matuidi, jo! Golman chytá! Hold. Když se nedaří, tak se nedaří. A je to tady zase, tyjo, Krespo. Já už prostě, chápete to, já už, já... Co vidím prostě, on pořád jenom běhá s tím Krespem, on neumí s jiným hráčem hrát prostě. Hold ne, no. No! Ten Emenike mě dneska štve, to je prostě, on si
Ne, zase si blbě naběhne. No, jak tady mám dva hráči, tak to je jako... Co zase dělá? Proč mám jiný zase rozestavení? Chápete, s tím je toho nějaký jiný rozestavení? Diego vystřídám teda. Dám tam. Tady nemám nikoho. Čičaujo, co to je za jméno, ale nějaký upečený hráč. No. To samozřejmě prohrajem, že jo, ale... No jasně, teď. Chci ten jeden gol na tu remízu. Jako remíza s týmem s legendou. Já vím, že mám souhru 62, ale hold, on prostě tři míče má, tři góly dá se krespem. Hold, když si ho nehlídám, tak to je pak těžký. Kostelný. Teď nevím, co tam dělá, no, a taky to tak dopadne. To vůbec není technický hráč, jo. Či čau, jí. Můj jazyk se... Tak to Emenike, ale tak to ne! 3-3 hoši! Emenike prostě napálil a nazdar, tyjo. Tak to byl nádherný gol. Nazdar prostě, nevím, koho tam má braň, si Jorise. Ne, nesmíme opustit, já nemám zapotřebí prostě. Jestli mi teď dá toho góla ještě jednoho. Jestli mi ho fakt dá, ještě s krespem. Ne, pojď. Pojďme. Ještě ten jeden, to by byl zvrat, tyjo. Musaso. Tak to byli... Nabíjej si dole. Fauly. Ještě tam budeme mít jeden center, hoši. Ha. A dejme ten jeden gol, hoši, bylo by to úplně něco úžasného. Výborný míl! 4-3! Matujdy! Tak to ne! Tak to byl jeden z nejlepších míčů, úplně přímo na náběh Matujdy. To je ta spolupráce Paris Saint-Germain. Tak to je skvělý a teď to jenom udržet. On to snad rage quitne, neboli rychle ukončí a je to tak. Výhra je naše. Legenda budíš k ničemu. No ne k ničemu. Dal s ní hat-trick, jo, s krespem. Ale my jsme dokázali, že i proti týmu s legendou se dá vyhrát s Emenikem. Takže jo, takže pokud se vám moje video líbilo, určitě mi na něm zanechte like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si určitě ho dejte. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím čau.